Do Česka přišla zima. Jak tomu tak ale minimálně v Praze bývá, tak jak rychle přišla, tak také odešla. Co ale rozhodně neodchází, naopak právě začíná, je Metrobus Express. Vítejte při jeho sledování. Dopravní podnik hlavního města Prahy minulý týden spustil ve svých autobusech automaty na nákup jízdného bezkontaktní kartou. Tyto mini automaty jsou stejné jako v tramvajích. Nabízí základní jízdenky za 30, 40 a 120 korun a jejich zlevněné varianty. Celkem tedy 6 druhů jízdních dokladů. Platba v automatu je možná pouze platební kartou. I hned po zaplacení vám pak vypadne již označená jízdenka, která připomíná ty, které vydává řidič příměstských autobusů. Další varianty jízdného bohužel nenabízí. Stejně tak neumí kontrolovat předplatné, jak to umí jinak totožné strojky v metru. Aktuálně jsou tyto automaty pouze v autobusech DPP, nicméně v budoucnu je plánována instalace i k dopravcům, kteří provozují další městské linky. Zhruba s ročním zpožděním přijela do Česka na poslední fázi testů motorová jednotka řady 847, která má již brzy výrazně proměnit provoz na regionálních tratích. Jednotky vyrábí polská PESA Bydgoszcz. Na začátku týdne přijela přes hraniční přechod u Bohumína a pokračovala do Velimi na testování na zkušebním okruhu Výzkumného ústavu železničního první jednotka. Samotný typ pak již mimochodem získal ocenění Good Design 2022 od Design Institute. V různých fázích výroby je nyní 18 jednotek. České dráhy se jich objednaly zatím 66 za 5,6 miliardy korun. A navíc, na přelomu týdne České dráhy podepsaly kontrakt na dalších 10 jednotek, tentokrát pro Plzeňsko. Tak dlouho čekali na opravu mostu, až ho museli zavřít. Od 15. února neprojede po Vítoňském železničním mostě žádný nákladní vlak. Po Vítoňském mostě za normálním stavu příliš mnoho nákladních vlaků nejezdí. Využívají totiž primární, o něco jižněji položený most Inteligence. Tam má ovšem letos v říjnu začít nepřetržitá výluka při zastaveném provozu. Pro nákladní vlaky to bude takřka katastrofa. Vlaky tažené elektrickou lokomotivou budou odříznuty od západu Čech. Objízdná trasa na Plzeň bude totiž vést přes České Budějovice. Sbírky muzea městské hromadné dopravy by měl do budoucna rozšířit nový exponát. Z chatové kolonie Grado u Čelákovic se podařilo získat karoserii předválečného autobusu typu Praga NO, jenž patřil mezi nejtypičtější představitele pražských městských autobusů ve druhé polovině 20. let a na začátku let 30. Bezmála 100 let stará skříň se přestěhovala dne 19. ledna 2023 do areálu Střešovické vozovny a v budoucnu by se snad měla dočkat navrácení původního lesku. A vracíme se zpátky na most Inteligence. Správa železnic totiž vypsala tendr na jeho zdvojkolejnění. Konkrétně se má druhá kolej položit v úseku mezi odbočkou tunel, která se nachází na levém břehu Vltavy po stanici Praha Krč, kde se trať spojuje s lokálkou Odvraného nad Vltavou. Most původně pro dvě koleje vystavěn byl, nicméně nakonec se na něj položila kolej pouze jedna. Vzhledem k nutnému zvýšení kapacity pražského železničního uzlu se to nyní ukazuje jako velká chyba. Nejstarší sorky už začínají být na hranici životnosti, nejen podle pocitu z jízdy, ale i papírově. Dopravní podnik proto letos začne s jejich náhradou za nové autobusy. Městský dopravce si pořídil celkem 91 kloubových i standardních autobusů Iveco Streetway, které letos postupně začne přebírat. Tato zakázka je součástí rámcové smlouvy, jež dopravci umožňuje odebrat až 253 autobusů. Navzdory původním předpokladům je velmi pravděpodobné, že od červnové změny železničních jízdních řádů nakonec nedojde k zastavení provozu na trati mezi Slaným a Louny. Obce na trati se rozhodly z důvodu kratších jízdních dob zachovat provoz vlaků za tolik peněz, kolik by stálo plné nahrazení vlaku autobusy. V praxi tak budou moct zůstat v provozu 4 páry spojů ze 7. I pro České dráhy je tato informace dobrou zprávu, neboť budou moci pro výkony na Kralupsku využívat své lounské depo. Cestující v Jihlavě měli v neděli možnost svést se poprvé trolejbusy v trasách nových linek G a H. Dopravní podnik města Jihlavy přichystal prezentaci nových linek. Pravidelný provoz začne až 1. února. Na cestující čekají vozy typu 26TR 4. generace a SOR 32TR. Změny jízdních řádů souvisí s dokončením nové trolejbusové trati do Bedřichova o délce téměř 6 km. Vzniknou nové trolejbusové linky G a H. Zaniknou autobusové linky 3 a 5.
výrazně se omezí provoz na lince 12. Nová bude autobusová linka číslo 2. Cestující čeká větší komfort, pravidelnější jízdní řád, nová přímá spojení a bezemisní doprava zajištěná moderními trolejbusy. Železniční společnost Slovensko představila první jednotku řady 425.95 pro provoz v síti tatranských elektrických železnic po modernizaci. Během letošního roku projde úpravami všech 15 jednotek. Během 2 let dochází ke kompletní proměně vozidel na tatranských železnicích. Jednotky této řady jezdí v Tatrách od roku 2000. Pokud vás zajímá více o dopravě v oblasti nejvyšších slovenských hor, podívejte se na nedávné video od Vítka, který se tam vypravil na výlet. Jelikož teď v zimě na moc dopravních akcí nenarazíte, dovolíme si alespoň zazdílet zajímavé video od kolegů. Pamatujete na supermoderní tramvajovou vozovnu v Brně v Pisárkách, která před 3 lety otevřela svou novou, výrazně červenou údržbovou halu? Adam Gebrian ji nyní rozebral z pohledu architektonického zpracování, které je dle jeho slov u tohoto typu stavby nevídané. Odkaz naleznete pod videem. 10. ledna začala 10měsíční uzavírka stanice metra Jiřího z Poděbrad, která probíhá z důvodu celkové rekonstrukce stanice. Dále nás od 28. ledna čeká více než 2měsíční uzavírka trati přes Malou Stranu. Kromě toho probíhá také výluka tunelu pro pěší mezi Karlínem a Žižkovem. Není zavedena žádná náhradní doprava a cesta přes Vítkov se tak ze 700 metrů prodlouží na více než 2 kilometry. A stálicí je krycárek. Kde se za poslední 2 týdny žádná výluka neodehrála, byla železniční trať 135 na Moldavu v Krušných horách. Kamenická služba si evidentně vzala dovolenou a aktuálně se nejspíš chystá na svoji další směnu. Policie po členech gengu, který způsobil 4 mimořádností na přelomu roku, stále marně pátrá. A tímto dnešní expres končí. Stejně tak končí výluka zde v ulici za ženskými domovy. Ty tramvaje zastávku na Knížecí objížděly přes Plzeňskou a Radlickou ulici. Tento stav totiž od 13. února přechází do trvalého režimu. We'll be right back.